Ty p***y se pak rozešli, kámo. Já jí často říkám, že je k ničemu. Co? Jo, takže ona šla normálně na psychiatrii, jo? Jo. Romantika. Nerozkazuj, nebo ti přijde další. A ty drž hubu, děky Šarno. Adéla taky žije. Pepa, ale ti to ještě nezačalo, ne? Aha! Ten třeba na ten deník, co jsem chtěl, aby zveřejnil Fedet. To ani není deník, to je jenom... Ty p***y se fakt rozešli, kámo. Fakt, že jo, dobrý, jdu dát storíčko. Chci říct tady víc věcí a možná pustím nějaký záznamy. Ty jsi to nahlas, však to je nahlas. Ty jsi to jíst nahlas, kámo, co? Ale prosím, to je moc, tak si to zkum! Chci říct, nejsem na to nějak připravený. Nebudu tady číst ty negativní komentáře, nejsem Adéla, která na to reaguje až i líp brečí. Já to dokážu přehlídnout. Zajímavější než tohle je můj závitek. To zbytečný. Teďka vyšla fotka toho mýho oka. Jo. Jaká fotka? No, prostě Adéla je taková, jaká je, že jo, že je agresivní. Prostě. Není nikde nic, nevím, jaká fotka. Jo. Já jsem se s tím snažil. Však to si už viděl? Asi před 10 minutama vyšla někde. Někde na YouTube posílali mi to. A víš, jak to vypadá, že má kruhy pod očima jak já? Jo, jestli... No, ale asi ho jebla, no. Já to všechno tady to řeknu ještě. Už zapomíná, co udělal 10 minut zpět, no, sorry. Já vím, že teďka má přijít ten Ondy, nevím, jak ho přijmout. Kámo, proč to řešíš s Ondy Mikulou? Co k tomu řekne Ondy Mikula? Rikouška, no jestli... No, jako je to... Chtěl jsem jí už kvůli jejím chování, jsem to zdával, ale prostě jsem nemohl toho Rikouška nechat taky, takže i když to nešlo nikdy s Adélou, tak i toho Rikouška jsem prostě nechtěl nechat. Já vůbec když nechápu, co se děje furt. Se říkalo, že jsem... On si tam prostě šeptá v koupelně a já nevím, o co jde. Když jsem našel podnájem, tak jsme spali v autě a já jsem je prostě nenechal ve štechu, i když jsem mohl jít pryč a nechat je tam i za to Adély chování, když jsem jí jasně pomáhal a ona vlastně se takhle chovala, jak se chová. Počkej, a proč teďka tam dělá jako srdcerivný vyjádření o tom, že Adéla se chovala, jak se chovala, když doslova všechno o tom věděl? A přímo? Tak, zpravenej! Nějaký omezení, ale to nevadí tady na TikToku. Co to jako je za vyjádření? Jak se k tomu dostal Ondy Mikula, já nevím! Dobře, tak já tě teda zdravím. Máme tady teda Pepu, což je vlastně přítel od Shopaholic Adel. Bejvalec. A všechny ostatní. Řekni bejvalec. Myslím, že se jakoby ani neznáme, ale řekli jsme si, že on neřekl bude zajímavý, takhle to předat. Je to přítel. Tak jsme si sedli taky, že jo. Přesně tak, až dneska vlastně jsme se domluvili. Takže vlastně, proč se jste rozhodl vůbec takhle poprvý se nějakým způsobem vystoupit? Hele, nechtěl jsem, ale už jsem měl pocit, že musím, protože Adéla už začala psát jako blbosti. To bylo hodně a šířili se různý věci, to jsem se teda všiml, protože už taky, začala. Taky lidi posílali už začala. Věci, takže možná ne, že by psala poslední 3 roky. Na pravou míru, no. To já mu dám nějaký otázku. Chci říct, že mě nezavřela v koupelně, že jsem tady chtěl mít klid a aby prostě byla v obýváku a měla tam taky svůj klid. A protože co? Toho. A Adel teda... Že... Co? Souhlasila s tím Adel teda, že takhle vystoupíš? Jo, souhlasila. Taky... Tak co to je? Na rovinu, že budu tu řešit. Adela je v obýva. Takhle vystoupíš? Kde chtěla říct, že já se k ní chovám hezky, ona mi za to mlátí. A... What? A já jsem jí teda řekl, ať to nedělá, že, aby si lidi nemysleli, protože říkají, že si jí manipuluju nebo něco. Tak, aby to Při on jí jako legit řekl, čau Adélo, seď tady v obýváku, já tě půjdu pomlouvat určitě, na stěch do koupelny. Určitě, určitě, to takhle od nebo... tebe. A ty kde je pejsek, tady je otázka? A ten je v obýváku s Adélou. Leží se tam, včera zrovna jsme zjistili v 11 hodin večer, že má klíště. Tak jsem s ním okamžitě letěl na kliniku, protože já mám strofobii, já jsem měl boreliozu totiž podchycenou. A takže jsme to šli vytáhnout. Kámo, prostě vem si, jak absurdní je, jako dobře, že tohle to už se děje po třetí. Na delší, když Adela... Prostě tady ten rozhovor s jejím přítelem
Vždycky s nějakým jiným, už byl jako dvakrát a teď je to znova. Občas, kde se hádáme o to, kdy už bude se psát. Čím dál víc nudnější. Protože spí dlouho. To je pravda. A byť mě s ním nechce pustit třeba. To je jak když odcházejí módi od Čekyho. Ne asi. Ne asi do sola, jo. Já tě dneska možná víc nechám mluvit, protože ty možná poprvé takhle lidem řekneš i třeba svůj názor čistě. Já mám my jsme to vlastně pojmenovali Pravda o Adele, tak jsem se chtěl zeptat právě, co ty myslíš, že se o toho pejska stará dobře? Nemyslím si. What? To si nemyslí více lidí právě. On se neumí postarání o sebe, no, ono se o ní někdo musí starat. Aj. Prostě, jak ho venčí, co mu dá najíst. Tak. Proč je top donator Highset je teplej? Já jsem hodně zvířata, mě mu to vadilo už od začátku. Takže musíš jí i s tím pomáhat prostě. Nechci, jo, přesně tak. A učil jsem jí prostě, aby ho pustila na vodítko, na trávu, aby ho pustila bez vodítka, na trávu. Párkrát to udělala, víš co, někdy zase ne. Ale já vždycky, když jdu s ním ven, tak... A rozešli se nebo ne, já nevím. Procházím, aby si to hodně... Vůbec to nevím. Ten rikouši. Protože já už jsem... Kámo, jak tam jsou v tom chatu ty reakční kanály, který řeší jenom Adelu, já je tam vidím, prostě jak tam začali vyskakovat, aby jim odpověděl na otázky, já se poseru. Už se tam všichni naspawnovali. Což jsem pak i viděl jako na Václaváku, jak kde... Já to jebu. To jsem jí taky už přemlouval a jdeme někam na trávu. No jasně, takže něco na tom bylo, že jo? A myslím si, že i víc lidí... ty videa o tom, kde... Jak venčí, počkej, ale jestli se rozejdou, tak to znamená, že konečně můžeme dát Brunslíka s Adélou dohromady. Něco zase říkají, je tam ale ta příležitost. Neviděli a všechno mají zprostředkovaně, protože jakoby ona to... Jakoby žije s těma lidma ten svůj život skoro online. Jo, ale zase je to něco jiného. Adéla není lesba. Osobně, že jo? To je jedno. Přesně, Brunslík je všechno. Tak, jako ona, že určitě nedává úplně ona všechno. Ona tím žije i její život, že prostě je toxická. Jeli tady píšu, že jsem aspoň teda upřímnej, což zatím tak vypadá, takže jsem rád teda. A možná i kvůli tomu si chtěl... No jako si jejich přítelů působí nejrozumnějc, no, co si budem. Nechci se udělat chudáčka ani jí pošpinit, ale prostě si jak to je, to je prostě je. Jak tu pravdu, no, prostě. No. Dobře, vyber tam teda nějakou otázku, která by možná tě mohla ještě navést k něčemu, co jsi chtěl tady předat, nebo co jsi chtěl hlavně říct. No? Proč jsem si měl úplně k ničemu, jo, třeba. Já i často říkám, že je k ničemu. Co? Snažím se jí učit, jak nakupovat v obchodech, že prostě nemá být majetnická, jo. Jak jako často jí říkám, že je k ničemu. Rohlík, to už je prostě přehnaný. A že má nějaký takový způsoby, jakože jí plastový vidlečky a prostě dělá jako divné věci. To já všechno vím a já se jí to snažím jako nějak naučit. A ona protestuje, nadává, říká, nerozkazuj mi, jo. Taky mě napadl Mariáne hnedka, jo. Ty nejhorší věci, třeba mě jí zfackuje, tak stejně nakonec mě vždycky poslechne. Jasně, no, myslíš si, protože my jsme vlastně viděli ty předešlý vztahy, myslíš si, že je to fakt podobný s tebou, protože tak, ono to tak zatím, vypadá to tak zatím, jo, že ano, ona vždycky nějakým způsobem začne ten vztah, ale potom to vždycky spadne do toho stejného. Já jsem se jí ptal a ty jsi vždycky taky takhle poslouchala, teda první jsi je seřvala, mlátila a potom si je takhle poslechla a ona mi řekla, že ne, že oni jí neradili a jakoby nezáleželo na tom, co, jak se chová a co dělá. Oh. Což mi možná protože byli skoro vždycky blbější než ona, no. Mm-hmm. Ona se stala, že zahlásí něco a dává to smysl. Jo. Jsou chvíli, kdy fakt je hodná. Jich málo. Láskavá, ale... Jich málo, ale... Je náladová, umí přepnout z minuty na minutu. No, to se... Asi slyšeli, s Brunslíkem by se hodili k sobě, opravdu. Já jsem třeba nedávno viděl jsem to poprvé vlastně hádku na ulici s tím... Četvo té náladovosti, to je v podstatě jako vy. Jsou momenty, kdy jste na mě hodný, ale je to málo kdy. Ale já jsem si tady
Viděl jsem to nedávno před týdnem, ale jsem si prostě řekl, že to je jak přes kopíra, víš co. Jo. No, a jasně, to, no, právě, no, že ty lidi to taky tak vnímají, co mi přišlo. Akorát, že ona jak na mě agresivní, já si to nenechám, já ji taky, tam se taky dusím potom. Že co? Jo, protože si to nenechám líbit. Jo. A zase na druhou stranu, nevím, jak to dělala jim, ale jakoby snaží se, a jako snaží se o mě postarat. Jo. Jo, zase to je dobré, že jste pořád spolu, protože teď to vypadá takový, no, že máte nějakou krizi, nebo... No... Je to takový, víš co? Já jsem furt se šoku, co jako napsala, víš, jako... Já nevím, co napsala! Člověk někomu pomáhá, dostane ho z ulice, co napsala? Záležím na něm a on ti jenom podkopává nohy, hází klacky pod nohy a nakonec řekne o tobě, že on mě mlátí a nevím... Na IG story, ale ona mi zablokovala storyčka, potřebuji screen! Ona vlastně všechno to říká vlastně o sobě. Co dělá, tak to jenom obecně. Ona řekla, že jí mlátí. Mně se taky zdá, že když někomu něco vyčítala, nějakým partnerům, že vlastně ona by jakoby sama to dělala, že jo? Ano, a je kolikrát to... jsem se snažil dělat nahrávku o tom, jak mě třeba dá facku a já totiž nemlátím ženský a proto se radši nechám sfackovat, než aby se něco stalo. No a to víš teda jak, že napsala o tobě tyhle věci? To ses nějak dozvěděl, nebo? No, ona, než já už jsem věděl, že to půjde ven. Jo. Že už ten, že to proč mluví jak Bayer? Já už jsem to věděl od někoho. A chtěl jsem, aby se mi tomu přiznala. Přiznala jsem k tomu. Jo, takže přímo máš od ní přiznání. Ano. Takže a to, jak jsi reagoval, co jsi jí řekl? No... Byl jsem šoku, jak to mohla udělat právě za to, jak se mi prostě fakt mluví jak Bayer. Se vším. Tak jsem nechápal, jak to mohla udělat, jak to mohla říct, když jakože to není pravda ani. Jo. A vlastně, že to vlastně dělá i ona. Hele, jestli to má jako scénář, přiznala se. Jestli to má jako scénář, tak by bylo dobrý, kdyby teďka on nějak jakoby tlesknul nebo lousknul nebo něco. A ona by v ten moment se snažila dobít do koupelny. Já se rozhodl takhle radši vystoupit, aby to trošku jako osvětlil. Dobrý, určitě se dozvíme ještě další věci. Pojďte lidi, teda napište, co vás zajímá teďka do komentáře. Já teď vyberu zase já tady nějakou otázku. Ondy Mikula. Bude to trošku jiný, než nějaký tradiční podcast, že prostě se člověk ptá, dostáváme se tak do takový nějaký... Takže jo, lidičky, tak většina, prosím vás, co vás nejvíc zajímá, tak teda pište. Většina tradičních podcastů není v koupelně mezi tím, co tvoje přítelkyně v obýváku poslouchá, jaký pomlouváš o tom, že tě mlátí, že jo? To je jako, není úplně tradiční podcast, souhlasím. O, lidičky, vyjádří se Adela. Prosím tě, teďka vlastně my tady máme nějaký jakoby rozhovor, takže si myslím, že Adela si, jestli bude chtít tomu vyjádřit, tak se vyjádří asi. Je možný, že se k tomu vyjádří a je to na ní, buď to přijme. Buď přijme vlastně... To je Adéla? Jo, tady napravo, to je ona. Ona má filtr. Co si provedla, anebo... Má filtra, dostala chlupatou čepici za 2000 korun. Dávali jsme tam i otázky na tělo a tady lidi píšou, a jestli si dokážeš představit dítě s Adél. Už jsem na to jednomu dalším kanálu odpovídal a pravda je to, že by se asi musela někam na 3 měsíce sama od sebe jít někam, já nevím, do lázní, do... Tak to asi nevíde, no. Někam se zavřít, jo, bych to řekl. To asi ne. Uzdravit se, aby byla hodná, prostě normální. Jo, i když třeba bude hloupá pořád. Dobře. Nechá si aspoň poradit. A nechá si pomoct. No to je právě to, že tady hodně lidí začali psát o té psychiatrii. Je to teda pravda, že... Když bude pořád hloupá. Je to pravda, no. Oni tam napsali tu diagnózu F5 něco. Já jsem si hledal, co to... F5, co to je aktualizace stránky. V té lékařské zprávě už rovnou viděl něco. Něco jako... Jo, takže ona šla normálně na psychiatrii, jo? Jo, já jsem to udělal tak, já jsem tam nemohl dostat. Samozřejmě ona by tam sama odstavila. Okay, proč napsal account Adela BDSM? Adela ho fackuje a on říká, jo, dělej ty svině. Co to k***a je? Pak přišel doktor, já jsem prostě řekl, no, já mám tady problém s přítelkyní. A prostě všechno jsem mu řekl, co vlastně dělá. I to s tou, jak chtěla sváchat se a jak si vymýšlí nemoce. Jak je agresivní, jak nadává, prostě všechno jsem mu řekl.
On předepsal nějaký prášky a říkal, že by působili třeba za 2 týdny. Ale já nevím, jestli jako to je fakt jako ta povaha, jo. A to, jo, že je to fakt jako těžký, že vždycky to takhle nějak dopadne, no. Hele, zkus tam teda vybrat něco u tebe za otázky, aby jsme se pohli. Bere ty léky. Jo, bere ty léky, dodržuje to. OK. Protože se to je progres. Jakoby hnusně zlá, pak si to uvědomí a jde si pro práši. Jo. Ale ten zatím nepomáhá jako moc. Oh. Jak je to s tím sexem? No, tak řeknu to, no. Aj. Prostě ona je fakt pana. Já si mi tomu jako nenutila, až bude jako připravená, jenomže problém je u ní, že jí je 30, že jo. Kdyby mi říkala 15-letá holka, že není připravená, tak zase chápu, jo. Ale prostě ona musí pochopit, že s ní nebude chlap prostě bez sexu. Vztah bez sexu. A ona se hrozně toho bojí, té bolesti a toho všeho. Což jako chápu, ale když bych třeba to měla trvá fakt půl roku, tak by jsem to už asi nechápal. No, dobrý, no, pecka. Teď jsem trochu překvapený taky. No, to jsme všichni. No, překvapený. No. Jako šlo to říct co, ale různě, ale... Ale jste na to ptali, to je pravda, no, na to... Nemusím, jako... Nemusel jsem s ní spát, jako hned, jo. Jako, co mám dělat, když je pana Jezu, tak jako... Víš co? Co jako můžu udělat? Je si to být její rozhodnutí. Co ti jebe? Jasně, no. Lidi, pište teda otázky. Já, tohle má, jsou věci, které možná říkat nemusel úplně, no. No, hodně tady nějaký půjčky řešili dluhy, tak no. Já nevím, že jsem jí já donutil, když si vzít půjčku. Je pravda, že si vzala půjčku, ale ona si to vzala na svůj. Musel, ne, nemusel. Na další půjčky, který musela splatit, na který neměla. Já jsem z toho neměl. Ani o tom, že je pana a už vůbec ne nic o tom přirovnání k tomu věku, pane bože. Jako já vím, jak to myslel, ale stylem, jakým on to řekl. Vezmu půjčku, pak zaplacení, tak se vezmu další půjčku. A takhle dokola. No, to není dobrý, že jo? To není dobrý, já to nedělejte, lidičky, to tady... To není dobrý. Takže vlastně ani těhotná nikdy nebyla, jo? Tam byly nějaký takový... Ale to se... Nikdy těhotná, právě, no. Totiž, ne, já to jenom doplňuju, protože... Jenom jestli můžete jako říct... Ondy neznáš lore, vole. Proč to vlastně řekla, proč si vymyslela ty potraty. Můj názor je ten, že ona jako hlavně chtěla dítě a ona je taková ta... že jako občas lže a že tomu sama věří, to je si vymyslela... Jako brunclík. Že je těhotná. Jako brunclík. Pak zjistila, jako, že není, tak řekla, že potratila. Takhle mi to jedině dává smysl, protože to je jen tak, člověk nemůže tady to vymyslet. Víš co? Jako... Si sugerovala... Myslím, že lidem to jakoby došlo, že jo? Ale také nikdo do toho takhle až moc nevidí. Hlavně k čemu je tady to celý dobrý. Nerozeši se, místo toho, aby to řešil s ní, tak to vyblé na streamu. Já vůbec nechápu, co je tohle za událost. Jako dobrý, že tam vysype ty věci, fajn. Já bych to... Nepřekvapilo by mě to v moment, co se rozejdou. Ale on doslova říká, že je v koupelně, Adéla je v obýváku a tam poslouchá, co on říká. Prostě... Co je jako další krok tady v tom? Co je jako další věc, co se bude dít? Já to nechápu. Já jsem mi řekl, jak to má udělat, jo. A nevím, jestli tahle špagety z toho dřezu. Ok, co jsem myslel, proč mluví o špagetách? Nějakou misku ještě v tom dřezu, jo. Nevím, jestli tohle udělala, jako, ale tak ten dřez byl zase čistý. Ona zase je hodně, já nevím, on se o ní říká, že je špína, že měli nějaký takový obrázky z kalhotek, ale tak. Proč? Jako uklízí, ne. Víš co? Všechno hned uklízí k drobek a hned ho uklidí. Prostě pere, říká mi vždycky... Kam představ si, že tvůj přítel je samozřejmě v koupelně a tam streamuje a říká, jo, o mý přítelky se říká, že je špína, no, to jsem slyšel. Ne, prostě, co to má být? Čistotnější než já. A to, jako já jsem chlap, že jo, takže normálně jako chlap, že jo. Ne, že bych byl nějaká špína, ale... Takže prostě nacházíme i pozitivní věci prostě. Ano, protože ano, právě tady hodně lidí píšou, věc. Proč teda vlastně s ní jsi, že jo, protože... No, rozumíš, to bylo tak, že jsem jí chtěla změnit,
Aha. Ze začátku úplně návod vlastně do toho. Tak já myslím, že pořád, že jo, jakoby chceš, aby trošku jako něco já se sebou, že? No, byl bych radši, kdyby byla normální. On jí fixne. A... No jo. Protože ona to taky jakoby podávala, že se změnila. No. Jo, že hodně to tak říkala. V některých věcech, jo, jako... Nevím, jak že nemluví sprostě, jako ona by to normálně nedokázala. Nemluvit sprostě. Víš co? Ale na těch streamech to aspoň nedělá. Tohle celý je totální fake, je to scénář připravený na zvýšení čísel. Dobrý, vyber tam zase u tebe nějakou otázku. Hele, i kdyby to tak bylo, mně to je asi jednou přímě. Jo? Já vím, koho to pohorší tady ta situace. Mámy na Facebooku. Ty z toho budou mít událost ještě měsíc. Mně to je úplně uprdele. Já se na to podívám na streamu, zasmím se nad tím, vydám z toho video a zítra už nad tím ani nebudu přemýšlet. To jsem se chtěl právě taky zeptat, jestli je to teda jakoby pravý, protože lidi psali nějaký deník, že se objevil a... Teď se zasměj. Je to zápisník s úkolama o tom, jak se má a nemá Adéla chovat. A bylo tam všechno... Zápisník s úkolama? Například, že nemá dělat to, co se nelíbí někomu druhému. To jsi jako napsal, nebo to... To jsem jí nadiktoval, no. Jasně. A aby si to četla každý den, prostě dokáže tý palici nebude mít. Počkej, ten deník asi nemůžete vidět, on teďka je u toho Feddeda asi pravděpodobně. Ne, on jak u Feddeda? On je doma. Jo, ono, tak. Ono totiž to poslala co? Mu kamarádka, který jsme věnovali ty věci na charitu. A ona to Adéle fotila, chtěla se jí svěřit, jakože se změnila. Jo. No a poslala to asi Feddedovi. No, takhle to vím a takhle jako mi to dávalo smysl. Jo, takhle. Fotila, pak si to objevilo a Fred řekl, že to našel na ulici. Jo. To je zvláštní právě. Normálně doma. Tak jsem si říkal, jestli vůbec jako je to nějak pravdivý, ale teda, jak říkáš, tak tam bude asi ty věci, Fred co si tam nadiktoval. Deníček šopolik a jakoby plnila to, se stává, to běžně. Ona to chtěla plnit. Vydržilo i tu chvíli. My jsme pak měli ty problémy, že nás ji vyhodil ten makléř z toho Václaváku, tak já jsem zaplatil ten sklad, aby jsme měli kam dát věci, aby jsme neměli byt. A ty hotely jsem platil a všechno, prostě někdy jsme byli v autě, někdy v hotelu, víš co, aby jsme prostě tolik neutráceli, jo. Ale ona už tehdy, jak jsem jí pomáhal, byla na mě jako hnusná, agresivní. A nebo že se zamkla v autě a nechala mě venku 2 hodiny, jo. V zimě. No a teď je teda Adéla kde? Lidi se ptají, kde teď je? V obýváku. V obýváku. Jo, dobře. Čte si, ví že prostě dělat stream o tomhle. Ví to. A buď se na to podívá, naštve se a začne si zase vymýšlet. A nebo to přijme a nebude mě chtít ztratit. No právě, že mi jakoby psala před streamem, ale já jsem nějak na to nereagoval, protože víš co, chtěl jsem, aby se vyjádřil a tak když no, bych... No jasně, já jsem mu to říkal, proč ji nevypisuješ, no. Dobrý, můžeš teda vybrat ještě otázku? Jestli vyhodím z bytu, nedokážu jako vyhodit na ulici, nebo takhle jako zavolat policajty, jako. To by byla asi fakt nejhorší možnost, jo. Kdybych už, pokud mám toho dost, tak že bych jí dal nějaký čas prostě, nebo tak, s tím, že bychom asi byli jako spolubydlící. Nevím, jak to jinak chcete udělat. Jasně, no, aby měl nějaký čas něco udělat se sebou a tak. Jasně, ať vlídne do koupelny. Lepší scénář. Ona stačí, aby no, tak. Se tak. A někdo jí vezme do bytu, že jo. To já vím. Protože vy jste ten byt hledali, po jak dlouhý době, co jste byli spolu? Cože? Po jak dlouhý době, co jste byli spolu, jste se vlastně sestěhovali? Jaký mal? No, to je taky to klasický, nevím, když ti řekne kámoš otázku a ty po čtvrtý neslyšíš, tak jenom odkejveš a doufáš, že ti jenom něco říkal, ty vole. Ty ta z Prahy, jako vy. Já si ani nemůžu říct, jak bývala. Jo, že to bylo fakt krátce. Jo, když jsem byl s ní vlastně, tak jsem prodal auto a
pak jenom těťo ňoňo, víš co, a pak prostě už půl roku, co jsem u ní bydlel, jsme spali v odděleně a nevšímali si se spolu. Vlastně, dnes asi jo, takhle, jasně. No, takže jsem bydlel... Takže oni už spolu nejsou, tak nevyjádřil se k tomu. Jinak jako sledovala Adélu, jo, vždycky. Řekl, že je v koupelně a ono v obýváku, to je vše. A pak jsem nějak šel asi po dvou týdnech. Jsem šel k Adéle. Jo, já vím, že když se s Honzou rozkázali, tak tam bylo i vlastně to trochu toho litovali a potom, co se týká rodiny. Chci se zeptat, jak tvoje rodina to vnímá, nebo já nevím. Ale jako... Ha? Mám čas rodičů a potom jako co, rozejdete se a pak jí seznámíš novou. Aha. Víš co, jako, dělal jsem to trošku zodpovědně, no, a chtěl jsem jí trošku, aby se taky schopila Adéla, no. Jasně. Co ty alergie tady hodně píšou na alergie? Má teda nějaký já alergie? Já mám alergie! Viděl jsem zprávu, kde má alergie na čokoládu, česnek, jo. Jenomže problém je, že ty zprávy jsou hrozně moc starý. A ona v tom furt žije. Ono by chtělo, aby si to šla znova prošetřit. Já nevím, jestli jako dokážou alergie zmizet. Jo. Ale můžou, ne? Alergie se tím můžou objevit i zmizet v průběhu života. Určitě vyvíjí, myslím, ale nevím, jestli... Já jsem jako malý neměl žádný a posledních 5 let mám hodně alergie. Jo, včera třeba snědla, jsme jedli hamburger a tam bylo kouření s česnekem. Nic jí nebylo. Mhm. No. Takže jako, já jsem tady to jenom viděl na starý zprávě, čokoládu. Zase ty zprávy od doktora, které jsme ještě nikdy neviděli. No tak ono není běžný jako sdělovat lékařský zprávy na internetu, jo? Alergie na všechno a někdy se tak jako chová, že fakt má na všechno alergie. No, jako hodně no právě, tak samozřejmě. Vnucuje se. Tak by opravdu vypadalo. Vnucuje, to víme. No. Já jsem, když napsala, že má tu bipolárku, že jo, tak... Čem připadá mi to jako pěkná píčovina, ale... A ona prostě to jenom o tom četla. Ale počkám, co tam ještě bude. Dělá, tak já už to mám, že jo. No. Je to divný, je to podezřelý. Se mi řekne, to smaže prostě. Nevím, co je cílem tohohle. Tak lži. No a pohádali jsme se, byla agresivní a pak to smazala. No. A jak často se třeba hádáte? Jako on je to normální se hádat ve vztahu? Jak často? Ale ona jí vadí všechno. I dobrá zpráva, špatná zpráva, normální věc. Možná si ani nevěděl, když jsi do toho šel, jak to vlastně... Ale věděl, všichni no, to věděli. No to všechno postupem se to no, začne projevovat samozřejmě. Jo. Akorát, že já jsem to určitě věděl dřív, než... Hele, čet, můj tip... Mysleli, že jako... Můj tip, proč se tady to děje, je to, že anti-youtuber vydal článek o tom, že Jan Brunslík se stává stejným bizárem jako Šopolik Adel a jsem tam uvedený já jakožto zdroj této informace a podle mě Adela si to přečetla a řekla si, no to teda kurva ne, něco musíme vymyslet, tak postavila svého přítele Enrique Iglesiase, ho posadila do koupelny, zamknula a řekla a teď streamuj zmrde. A tady to z toho vzniklo. Jinak nevím, jako o co jde. Že tady ale prostě pomůžu s tím, prostě, že ti to nějak narvu do té palice, že ji dostanu tomu psychiatrovi. No. Ale fakt ono by bylo nejlepší, jak každý říká, že by se někam asi zavřela. Já nevím, jakou ani potřebuje léčbu. Já jsem prostě jenom dělal, co bylo v mých silách, aby byla hodná, normální, víš se jako všichni ostatní, měla selský rozum, empatie a tak, což jí tady to všechno chybí. Jo, a mě to mrzí, mě je líto, že tady to nemá. Jo, protože jsou chvíle, kde je fakt hodná. Jo, a normální. A v té chvíli je fajn. Je to fajn holka. Ale za minutu přepne a už nedává zase. Jo. A říká, nerozkazuj mi na všechno. Chceš po ní požádáš něco jako partner, nerozkazuj mi. Ty mi nebudeš rozkazovat. Jo, to se řešilo i... Co mám to se řešilo i u těch ex-jich, že jo. No, mi to jasný. Tady v nějakým bytu tady pořád. Ty máš ještě nějaký jiný byt, nebo chceš o tom mluvit, nebo? Já jsem měl svůj, my jsme měli bývalo na půl byt. GG. Jo, no. Takže. Hej. No, protože tady začne psát o nějakým bytě, nebudu říkat teda kde, ale nějaký ne, byt. Já jsem se k tomuhle už vyjadřoval, které Red Fox a jo. Vladimě.
a dodal jsem jí veškerý podklady, důkazy o tom, jak to bylo, co jsem si psal s tou bývalou a jak jsme řešili vlastně ten byt. Prostě představ si, že se dostaneš do životní situace, kde musíš reakčním kanálům vysvětlovat tvoje předchozí vztahy a dokládat to screenshotama a prostě sa. Já to nechápu. Dobře, dobře, přečti tam, co tam běhá tobě teda. Já si myslím, že asi podobný věc. Myslím, že je přitažlivá, no, když má dětské oblečení, tak ne. Jo, ale když si třeba vzala ty šaty, namalovala se nějak jako normálně. Co to kurva? Tak jako, a byla normální, fajn, že měla hezky ruce, tak měla se hezky smát, byly s ní hezky chvíle. Jsem mi úplně zle udělalo teďka. Člověk nikdy nekouká na to, jak ten druhý vypadal. Tak řekl, že ne, ale cítil, jako, jak ho napadne ta myšlenka vůbec. No. Takže jsi nebyl, nebral jakoby tak ten zřetel na ten vzhled, jakože to je hlavní pro tebe. Jo, chtěl jsi poznat prostě, jaká je. Vzhled nic moc. Jo, nebral jsem na to. Jinak ve vztahu taky není nic moc, ale tak rozhodl jsem se, že ji zachráním. To je chytrý. To prostě slušelo a... To je dobrý. Prostě když byla třeba v tom salonu a namalovali ty profíci, tak jako nebylo, nevypadala špatně. Jako kdyby si vzala nějaký šaty nebo něco, něco normálně, něco, když to řeknu sexy, tak... Myslím, že nějaký kluci by si určitě všimli. Co ta marketka tady, jak to vnímáš? Má tu marketku, nebo... No. No. Jako, vidí tady, jako víš, kde je marketka? Prostě, to bylo... Jo, já okay. To dokážu pochopit jako dítě, který jakože má panenku a připravuje se na to. Nebo že má nějaký... Nebo že třeba by nemohla mít dítě, tak si to pořídí. Ale jako když... stěhujeme a ona jí připoutává v autě, aby se jí nic nestalo. Jasně, jo. To už není jako normální, no. Mně nepřijde normální. Jo, ale jako jinak... Čet. Takhle, ona si vůbec ani nevšímá, co je se mnou spíš. Aha. Ale má jí tam u sebe a říká, že je to jí. Čet, jak píšete, představ si, že máš... Jak jste to napsali? Ty máš typku a řekneš, oni nevypadá tak špatně. Čet, já jsem viděl... Mně se objevil TikTok na For You page od nějaký český holky, která tam dala fotku se svým přítelem a lidi začali píčovat to, jak vypadá ten přítel a ona odpověděla, držte hubu, já s ním nejsem kvůli vzhledu. Já bych se rozpadl, ti říkám. Tohle, kdyby o mě napsala holka, já se rozbrečím. Legit, mě ho bylo líto. Asi to nebude jen tak. No, nebude to jen tak. A musí chodit k doktorovi, no. Tady se lidi ptají, jestli chodí na gynekologii. Ještě se nebyla, ale já věřím tomu, že i kdyby šlo na tu kontrolu, tak jí ten důchod nechá. Je mi tě líto do budoucna? Jak se tak hele, ty zmrde. Jako chová, jo, já nevím, jestli je hloupá, nebo někdy hloupá, nebo jako fakt retardovaná, jo. Co? Musí mít prostě pravidelné kontroly tady píše, jo, takže asi kamu, by měla jak chodit tam na ty kontroly. Za dva týdny, jestli to je myslí ten psychiatr, tak za dva týdny máme jít na kontrolu, jak zabrali ty prášky. Jo. Mm-hmm. On se jí ptal a chcete se jako někam na lůžko, jako zavřít se někam na chvilku. A ona řekla, že ne, prostě, jo. Já jsem řekl, že chtěla jako spáchat. No a ona tam začala vykládat, ne, to bych neudělala, protože já žil pro toho psa a to s tím autem, to byl jenom omyl, víš co. Uh-huh. Jo, a celou dobu mě říkala, jako, že tam že pod to skočila, s tím, že tam byl i ten týpek a ten mi to jako tvrdil taky, jo. Ale je mi jasný, že to bylo omylem a Adéla prostě z toho udělala, jakože skočila pod to, pod auto. Jo, já jsem ani na tom podcastu nečekal, že to řekne. A ani jsem nevnímal, co říká pořádně, protože jsem byl taky jako trošku nervózní. Jo, proto jsem tam usmíval u toho. Jo, že jsem se tam v tu chvíli pousmál, nebo tak, mm-hmm. Tak to nebylo určitě. Tak nejsi na to zvyklý, že jo? Jo. Byl možná takový poprvý, co jsi byl takhle? Poprvý, úplně. Já jsem byl úplně nervózní a oni to na mě viděli. A pak řekli, že jsem to nakonec zvládl dobře.
Takže lidi, my jedeme dneska teda živě. Máte teda fakt povolený to nahrávat si to, po případě to můžete někde díky potom Pepovi víme, že Adéla je čistotná blbá a retardovaná. Budeme teda ještě pokračovat v těch otázkách, protože hodný, lidi hodný, zajímá hodně věcí. Tady. Můžeme, klidně, já vím, že to je vědět. Jste se nějak odebrali ze vztahu nebo něco na Instagramu nebo něco? Je možný, že bude jako chtít i na záchod, tak to třeba stopnu, ale... Co? Jo, takhle. To se taky ptali, jestli tě pouští na záchod. Jo, a co jsi říkal předtím? A jste si nějak odebrali ze vztahu na Instagramu, nebo tady něco lidi no, psali, já jsem si smazal jako fotky, poučit, nebo něco, no. Tak já jsem chtěl poučit, protože jí to prostě ničilo, no. Za to, jak se chopala. Tak jo, si ji odebral z Instagramu, jako, kámo, to je... Nemusí já si to všechno líbit a jsou některý zbraně, který na ní... Páky některý ty... Jo, takže jsi prostě naštala ty fotky a... Jo? Třeba, no. Jo, protože... No, potom aspoň byla na mě chvilku hodná, abych to vrátil. S tou tvojí prací, ty teda pracuješ, normálně pracuješ, nebo... No, já dělám... Já jsem si ji odebral na Instagramu a chvíli na mě aspoň byla hodná. Já to fakt jebu. To je simulace tohleto. Jo, já teda sám teďka ještě jsem nevydal něco svýho dlouho, jo. Ale dělám prostě ty zakázky na faktury, prostě. Jo, voláme si prostě a mi říkají, co chtějí. A jinak vyvím aplikace, jestli tady jsou nějaký programátoři, budou vidět třeba v Unity 3D, dělám C Sharp, Java. Unity, Adame! Jo, já Adam Android Unity, Studio, ne? Někdo. Jo, i na iOS umím vydat hru. Já pošlu Adama 3D Unity C Sharp a potom ji vydat prostě na iOS. Takže tohle tě bavilo programovat? Tohle mě baví, tohle jsem se našel. Dobrý, když teda mimo tu Adelu, tak co máš tak rád, co tě baví? No, co rád děláš? Já jsem měl ten saxofon předtím, to mě hodně bavilo. A právě jak byl ten covid, já už jsem pak neměl kde hrát, víš co. Takže jsi někde vystupoval? Jsi někde vystupoval nebo jsi hrál? Kavárně zadarmo. Protože lidi to takhle jako by moc neznají, spíš řeší tady jako takový ty osobní věci a neznají. Když měl saxofon, tak bych si zase hrál, ale já jsem ho tehdy prodal, když byl ten covid. No. Lidky s Adelou je a Adela je teda, Pepa říkal, že někde v obýváku, protože pořád se tady na to ptají. Je v obýváku, no. Prostě čekáš, dostreamuju, ví o tom a je v pořádku, Adela. No právě, že tady píšu, tak, kde je, jestli není na ulici někde a podobně. Není na ulici, neudělal bych jí to. Prostě bych jí dal nějaký čas. Jo. Jo, jo. A tak stalo se, že třeba někde, utekla nebo něco, protože taky tam byly takový různý zprávy, že je někde ne, pryč. Ne, neutekla, spíš já jsem utíkal. Ale, nebo takhle, když jsme byli někde venku a naštvala se, tak ode mě utíkala. Já jsem se otočil, jak brunclík, se obrátila, jak brunclík, jsem se zpátky obrátil, zase otočila, jo, potom vypadni, pak jsem se k ní vrátil, zase oni jsou si souzený, potom, fakt, že jo? Ne, miláčku, vrát se, otočil jsem se, zase vypadni a takhle dokola, prostě psycho. Jo. To je přijde zvláštní, že jo, no, jakoby chvíli vždycky něco hezkýho říká a potom už jakoby je zase jako agresivnější, že jo, takže. Jo, je agresivní. Toho ty nálady hodně tak střídá, že jo. Přesně tak, že je agresivní, nadáváme a pak najednou Pepi, víš co. A je jakoby v pohodě. Dokážeš si představit Brunclíka s Adélou? Jo. Dokážu, já bych jim předepsal scénáře klidně. Asi tam je to by bylo nejlepší. To je perfektní, by to bylo. Ježíš Maria, to je problém. Až se mi někdo bude ptát, co bych si v životě přál, tak tohle. Já jsem se třeba takhle bránil rukou, jako aby mě nedala facku, no ale ona hned to brala, jako že já jí mlátím. Jo. Jasně, no. Jo, hned, že jí mlátím, že se zavolá policajt. A přitom jsem se jenom bránil, aby mě netloukla do hlavy. Víš co? Protože jako... Nechám se od ní tohle. Oni už nejsou radši, spolu, než... jsou spolu, nemá spolu, nějakou jsou. Větší sílu. Dobrý, ale ne, pičo, neptej se, vole, 10x, jsou nemá, spolu. Ale dokáže mlátit hlava, nehlava. Mm. No to, co mi udělala, teď jak vyšla ta fotka, tak to mi udělala, nemyslně poškrábala to oko, nebo tak, ale tekla mi krev. GG. A vypadalo to potom jak monokl. Prosím tě, že tě přeruším tady něco se Sobíkem, já to moc nesleduju, co... Jo, kdo... Sobík. Nemůžu říct, kdo to je, protože je to taky moje kamarádka.
Jo, takhle, to je holka, já jsem si, že to je Je to nějaký... holka a taky se jí dosvěřují takový hodně věcí. A... Jo, tak vidím, že lidi jsou informovaní, takže zdravíme Sobíka. No určitě tady je, no. To jsem nikdy neslyšel. Nějaký záchvaty tady píšou, nevím, co se týká nějakých záchvatů? Záchvaty. Měla celkem třikrát, jsem zažil záchvat jednou na Václaváku, tady doma dvakrát. Myslím, že to vypadalo tak, že se celá klepala takhle ruce a nemohla se zastavit. Měla zavřený oči, takhle tohle dělala třeba, já nevím, 15, to je live teďka. A pak hondela. Já jsem na ní zkoušel takhle kropit vodou. Adame, mám pro tebe zaměstnavatele. Prostě, nebo jsem si vymýšlel. Skání někoho, kdo dělá v Unity. Co? Pepa, od Adély. Ona prostě fakt nevnímala, jo. A tak to je co? To je nějaký epileptický záchvat? No, ona mi řekla, že to je ten neepileptický a že se jako nemá nic dělat, že se nemá na ní šahat. Aha. A počkat prostě. A to, jak mi to řekla, tak se to stalo a nepamatovala si to. A já jsem si fakt jako říkal, hraje to nebo ne, tak jak jsem jí kropil prostě těma prstama, jo, nebo luskal jsem, prostě nic, jo. A? Ani tík, nic. Tady teda, já nevím, jestli máš střední školu nebo vysokou školu, tady lidi se ptají. Jo, já už jsem konečně na to jednou odpověděl Red Foxe. Už se mi to dneska napsal, jak je to s tou školou. Já jsem o tom nikdy nějak nelhal, ale protože se k tomu váže dlouhý příběh. Já jsem chodil na vysokou školu, ale nemám ji dodělanou. A jestli jsem nějaký špatný za to, že jsem ji nedodělal, lidi dělají horší věci. A hlavně, já jsem v té době už podnikal, kvůli tomu jsem to nedodělal. A už to jsem, je jak ty, ale já jsem tam byl týden, to se nepočítá moc. Podnikal jsem, byl jsem už ředitel firmy, měl jsem 10 zaměstnanců pod sebou. Čili já jsem teďka taky ředitel firmy, sice tam jsem sám, ale jsem ředitel. A novelizace zákoníků a DPH, že jsme volali finančním ředitelům a dělali jsme plně konference. Jedna stupenka stála 2000, ta firma prosperovala, zaměstnanci byli fajn, byli skvělí, dobrý tým. Na Václaváku jsme měli kancelář, kde jsme nám platili 14 000 měsíčně. Ale ten na Václaváku za 14 000 měsíčně kancelář? Když jsem tak v podstatě to byl takový kluk Adéla. Že jenom lhal se všem. To bylo v jakým roce? Zatajování a prostě dávno. Jenom udělal špatný krok, že použil logo jedné velké firmy, jakože náš sponzor, zanikla firma prostě. Týpek pak dlužil 2 miliony, že jo. No, tak to je síla, no. Já jsem tehdy udělal chybu, no, že jsem si to nedodělal a právě potom, po téhle chybě, když jsem i přišel o velký prachy, jsem začal od nuly a začal jsem jako samou dělat toho programátora právě. Takhle to bylo, jo. No. Dobrý, no my vlastně víme hodně o Adele, od bývalých přítelích a tak dále. A ty jsi někde říkal, že jsi měl vlastně šťastný vztah, nebo něco takového. Jakože, nebo měl, že jsi byl s někým. Ale tak jak to, že to skončilo, nebo jestli to můžeš říct, takže? Byla to hezká Aziatka, měli jsme šťastný vztah. Ona byla z Ruska, z Jakutska. Taky já dost. Jo, jmenovala se Kim, nebo Kim jsem jí říkal. A ona totiž po 6 letech vztahu cestovala hodně. Do New Yorku, do Číny. No a pak jenom odjela na půl roku do Indie. Kamo, verče říkají Vietnamci Kim. Ok, a dost. Co to kurva je? Chtěla prostě se vrátit do Indie, chtěla tady tu buddhistickou cestu. Už to prostě nebyla ona. No. A chtěla prostě rozprost. Jasně, no že jste spolu byli opravdu dlouho teda. Dlouho, no. Dobrý, si představit, jak to vlastně do budoucna s tou Adel vidíš, no? Jak, co teďka vlastně dál ty týdny, měsíce, myslíš, že... To, co udělal, že si to vymyslela. A dokonce je i důkaz, nevím, jestli ho má nějaký reakční kanál, ale vím, že ho má. Jde důkaz, kde ona sama přiznává, a bavíme se tam spolu, jo. Že si to vymyslela, že udělala blbost a že to neměla dělat prostě. A že to sama dělá. Sama se tam jako je to i přiznání. Já mám dokonce i nahrávku taky, kde ona to sama říká. A nevím, že když ji pustím, tak co bude se dál? Pobaví. Přebereš mu Adélu? Asi budu hodně lidí. Čet, já bych ji fixnul. Nevíte, já bych ji dokázal fixnout. Jako, nevím, jestli
Já bych to zvládl. To si chová jako psa. Fakt. Co, krabice máte vybalený už? Tady lidi hodně píšou něco o krabici, že máte v autě nebo co? Ale... Jak to je s těma krabicema? Protože pořád, já jsem se Adel viděl a těch krabic tam měla hodně už tehdy v té Praze. Jo, protože byla jako že těch... jako nemáme skříně a ona je nechce dát jako do starý skříně. Jo. Takže pořád ještě tam něco je v těch krabicích. Já se s ní s některýma věcmi fakt nechci hádat, protože to je fakt něco. Jo. Nestačí úplně na všechno s ní řešit, ale občas bylo tady víc krabicí a polovina už jsem přesvědčil, aby uklidila někam aspoň. Další polovina se mi třeba podaří později. Tak co tady máme dál? Máme tady, jestli spolu spíte v jedné posteli. Ano, nebyla tady jako ta postel, to jste viděli na stream, že tam nebyly matrace. Mám tam jako normální postel, jo. A takže zatím spíme odděleně. Já na gauči, ona na takový jednodílný posteli. Romantika. Dobře. No tak aspoň nespí ve vaně jak Brunsík na ubytovně. Tak, protože mu spolubydlící zavřel místnost. To je progres. Tady to dost běhá. Je to právě, že přeskakujeme se z tématu do tématu. To, co lidi zajímá, takže. Dneska je to opravdu... Kámo, proč ti padá, že jsme se skoro nic nedozvěděli? Skoro nic. Jestli, nebo bych... Je to nějaká ta Anabel, co se bojí Adel. Kromě toho, že je pana, což je ta poslední věc, co jsem poslal. A některý už jsme tady povídali. A potom, že je debil, no, to ještě taky... Dostaneš od ní na piči, jak vylezí z koupely. Ale no. Je to možný. To je velmi psali, možný, no, ano. To je velmi možný. Loket hnedka, co otevře dveře, vole. No, já jsem se většinou zamiloval třeba i po 3 měsících do holky. Aha. Já nežiju v pohádce. Tak to tady nevíde. Nemám už ty růžový brýle, nějaký třeba menší na začátku, ale že bych hned říkal miluju tě. Jo, to ne. Možná jsem jí to párkrát řekl, aby se uklidnila, aby byla v pohodě. Ale prostě já jsem vždycky třeba po holce řekl, to po 3 měsících třeba, že ji miluju. Nevím, proč bych to měl dělat takhle rychle. Možná jsem jí to párkrát řekl, abych ji uklidnil. Takže ruku teďka momentálně? Kámo, co to ne, kurva prostě, je? Lidi čekají na další žádost o ruku. Hodně tady bylo otázek, co se týká žádosti o ruku. Musela by se uzdravit, jestli je nemocná a potřebuje ty kontroly a léčby, a být prostě hodná. To je piják, ty pičo, fakt, že jo? Ne, vidíte lidi, že fakt se ptáme, co vás zajímá, takže fakt pište vaše otázky. Jak si na tom časově? Kolik je hodin? Už máme skoro hodinu. Nezdá jako se to. Čas. Utíká to strašně rychle, takže... Utíká. Jako já mám čas, já tady... Čet, víte proč? Nějaký nahrávky, já jenom, že... Čas běží rychle, když se člověk dobře baví. To jsem slyšel. Ne. Nekurs určitě, nekurs na streamu. Ani když jako nebudu vidět s tím cílem. Ne. Ne, protože ono to jako TikTok je docela chytrý, takže. Aha, škoda. Pak je omezení, a lidi tady jakoby se nezobrazíme. Zatím je tady docela dost lidí. Kolik tam máš lidí? 4-7. Neříkej, že ti opravdu chutná, co ona vaří. Naučí holubky. No, to bych si dal. No. Ona mi uvařila jednou ty špagety a jako to si možná nám dopovedlo, ale vím, že možná? To nejde. Vím, možná. Snažím se jí to naučit. Dít, já jsem jí přesvědčil, aby dělala na tom sporáku. Teď je tady hodně otázek, jestli náhodou, já teda nevím, jestli už to říkal, co se týká dětí, jestli máš nebo nemáš, nebo... Nemám děti. Nemáš děti, jo? No, jedno má teďka. Mám 35. O jedno se stará. Nemám ještě. Takže to vás taky zajímalo. A co se týká těch nahrávek, tak lidi úplně zbystřili. Počkej, tady je něco ověření nějaký, víš? Aj, a je konec streamu, GG. Já jsem v kontaktu s její rodinou. Seznám se, že jako jsi se s někým psal, dobře jsme se pokecali. Nechci říkat... Počkej, s kým v kontaktu? Nebo? Jestli jsem nějak v kontaktu s její rodinou. Hajsete, udělej mi co? What? Jo, jako chtěl jsem vědět samozřejmě nějaké informace a samozřejmě se to potvrdilo a prostě... Zjistil jsem, že není nebyla taková. Čili jak můžete být horny u toho, když posloucháte věci o Adele do píči, to mi vysvětlete. Takže se změnila a ona je v kontaktu s rodinou, nebo? No není, že jo, za to, co řekla na Steam. Mimochodem to, jak se jim omlouvala, dala si tam ty filtry,
Tak můj nápad byl, aby jakože, protože jsem nevěděl přesně, jak to je, a chtěl jsem po ní, jako aby si srovnala ty vztahy. Nevěděl jsem, že jsou až tak naštvaný. Důvod je vpravo dole. Jako poradil, aby si, jak se jim mluvit, ale chyba byla, že hrala ty filtry. No. To se mi taky moc nelíbilo, že to bylo jako divný. No. A když to si to teď vemu zpětně a vím, jaká je teď Adéla, tak to byla úplná píčovina. Nemohli jí to sežrat. Byť to jako pysala upřímně. Tehdy. Možná chvilkově, nevím. Možná je taková, že to myslela upřímně a tady druhá osoba ne. To je zase třeba posílala někam. Já nevím, co ona občas má v té hlavě. Jo, jak se jí to tam přepíná, prostě já někdy na ní fakt čuvám jako puk. Jak se dokáže přepnout, prostě změnou. Ale snaží se být na mě hodná, ale víc je teda spíš agresivní a toxická. To se jako víme všichni, jako nemusím tady něco dělat, že jo, zní, že není. Ty nahrávky, prosím, no, jako... Jaký nahrávky? O co teda má jít v těch nahrávkách? To já jsem to nějak... Je to teda něco jako chování, nebo něco, co ti řekla, nebo? No, prostě to, jak se hádáme, jak mě ji mlátí. Co? A prostě by přiznává, jakože, jak si to vymyslela, co všechno říkala na internetu a všechno, co já jí říkám prostě, že si to prostě nevychám líbit. Mám tam nahrávku prostě, jak i Rikouškovi moc nepomáhá. No. No, tak on má RGB židli, vidím asi, dobře. Asi teda, když už o tom takhle mluvíš, to tak bys měl aspoň, je. Já nevím, část takhle zveřejnit, nebo... Co ona mě jako říká, to nějak připravený, nebo... Že asi vám budu k smíchu, jo, ale nemůžete taky vědět, jaký to je ten tlak od ní a ještě od té veřejnosti. A tak si ní nebuď! Vědět, jaký to je. Nebo já to nechápu. Fakt hard. Jo, jdete třeba nevím, na zkoušku, někam ve škole, jste nervózní. Víte, co tohle to je za zkoušku? To tak proč ní je? Nezapomeň. Jestli se jí bojíš, zvedni pravou ruku. Co? Jak jako pravou ruku? Ne, jedinečná. Co to je za radu? V tom třeba v tom zvu. Jo. Takže občas je to fakt sní jako hard. Ok, pokud zítra nebude video u krbu, tak je to nuda. Fero, je to nuda. Dobře, takže můžeme dát třeba anketu, jestli chcete teda ličky, aby tady něco anketu pustil. Pojďme dát anketu. Je to chudáčka, k čemu je anketa, jestli chtějí lidi něco co slyšet? Mám, jako říct, co to kurva má být? Ondy Mikula, opravdu ty vole. Pojďme dát anketu, jestli teda chcete já se nějakou, nevím, celý, tady můžeme to takhle, ale... Tady někdo psal to, co HHC, no tak je to veřejně dostupný, občas jsem si to dal a třeba tady anketa za lidi, týden dvakrát. Kde? A nevidím. Je to volně prodejný a věřte mi, že mě to dost pomohlo s tou sní přežít. Jo, bylo tam něco, ach, já nevím, jestli Adel nebo ty. To mi to pomohlo něco, s ní přežít? HHC. Ty píčo. Jo, takže ty, jo, ty jsi teda dal sis. Jo, už jsem fakt z toho nemohl, jo. Už jsem byl z toho fakt na nervy, jo, a to vím, že jsem něco doslechl, že to pomáhá, tak to zkusila, pomohlo mi to, neříkám, že ne. No, ale nejsem jako nějaký hulič, jo, že bych hulil trávu, THC, nebo takhle prostě. Tak, ještě máte 15 sekund, tady hlasujte v anketě nahoře. Jo, ten Mikula mi dává, teda... to je něco jako. Uvidíme, posledních 10 sekund. Ještě zpěv, líbí se ti zpěv, že ona často zpívala na streamech, tak lidi tady, nebo tančila. Se ptají na takový tak... píčoviny. Jo, no ona, já si neviděl ještě tančit ani, kdybych se přiznal. Jo. No protože nemá místnost na tancování, že jo. Stream, ale... Však jo, to říkala. Jo, ale já jsem zrovna nebyl, když dělala ten tanec, ale když zpívala, tak prostě ona jak umí zpívat s láskou, jo, když jí to nejde, jo, tak pro toho kdo jí, jako jí opětuje, tak je to může být příjemný, jo? To hodně lidí nechápe. Jo, a taky, já neříkám, jestli mi to podporovalo to zpívání, ale prostě jenom v tom, co jí baví, jo? A že jsme někdy šli na karaoke, jo, tak jsme se šli pobavit. Když půjdete na diskotéku, najdete tam plno lidí, kteří neumí tancovat a přesto tancují.
To je velmi šlechetná cesta, jak říct, že neumí ani zpívat. Jasně, tak zábava, že? Velmi šlechetně to řekl, ano. Skoro jako Melichar, když mluvil o Petrovi a říkal, že je loupák. To bylo taky hezky řečený, no. Kdyby se styděli, tak by s ní nespívali přece. Kdyby ji nepodporovali. Jenom by se jí smáli a koukali, ne? Dobře, tak Ličky, jste teda připraveni na nějakou tu nahrávku? Jako všichni hlasovali, asi 98% wow. Zajímalo nějaká ta nahrávka, tak... Tak to je fakt nečekaný výsledek. Teda vybrat něco a teda pustit, aby se teda nějaký obhájil, víš, jak to myslím? Protože můžeš říkat, jakoby, co chceš. Ale... To, co tam o mě říká, prostě to jsou nedávky. Protože dříve jsme do toho trošku nahlídli, že jo? Věděli jsme, byli nějaký situace, měli jsme to tak nějak zdokumentovaný. Teďka vlastně ty jsi tady vystoupil a hodně lidí ti nemusí věřit, nebo... A je to 15-minutová nahrávka. Já ji vždycky stopnu a třeba něco řeknu. 15 minut?! Jo. Dobře, takže Ličky, připravte se teda. To je watch time, pojď mi. Tady teda nějakou nahrávku. Můžeš, kde jste byli, nebo byli jste doma, nebo... Doma jsme byli, nechci tím ztrapnit, nebo takhle, nebo si něco... Myslíš, že když to třeba uvidí, že se něco uvědomí, nebo... Aha, 100%. Nebo uslyší. A nechci ji nějak ztrapnit, nebo takhle, ví, že ty nahrávky mám, ale za to, co řekla, prostě nemůžu jinak. Jo. Váš příběh se líbí Sugar Daninka, a já, co jsem provedl. Přítelkyně, který pomáhám, prostě. Dobře, tak pojďme na to. Denša je možná na streamu, nevím, možná. Nejsem si jistý. Lajkla mi storíčko, že jdu koukat na rozchod, možná tady je, nevím. Nevím, jestli tady je. Potřebuji kejchat. Slyšíte to? Můžeš to dát blíž k telefonu? Kurva. Sorry, to mi ušlo. Slyšíte? Kvůli tomu psovi snad pěšu. Neříkej mi, co mám dělat naposledy. Nezvykej si. Tak dáme se tam, protože už je... Okej, to zní legit. Rikošek ještě furt nebyl venku. To zní legit. A já po ní chci, aby šla s ním ven. Že prostě se mi to nelíbí, že on tam čeká klučí. Nerozkazuj, tak jsi s ním měl jít, když jsi byl vzoru. Ty jsi mě s ním nechtěla pustit ani teď. Ráno jsem spal, ty ich tyle. Pičo. To je moje věc. Ty mě nenecháš stát a chodím spát pozdě. To je tvoje věc. Nespal jsi předtím. A drž hovou. A co jako? Já si tady budu dělat, co já potřebuji. What the fuck? A mohl bys jít s tím psem. Nežíte, co mám dělat. On nebyl od rána venku a ty jí s tím nechceš pustit. Protože vidím, jak se chováš. Ještě bys mi ho nevrátil, to známe. Tak toho psa ne... Ty gluníš, jsi na telefonu a jeho nehlídáš. Nesmí ten pes venku nic olizovat. Já dávám pozor. Jo, jasně. Dáváš pozor. A co se kvůli tobě stalo, že měl klíště tady, protože jsi otáhl do té vysoké trávy? Ne, ty jsi s ním taky byla v trávě. Nebudeš tam prostě tady do té trávy, budeš tady před barákem na té trávě. No to budeš. Rozhodnu já. Musím uvědomit. Ty mě s ním nepustíš. Lásko? Lásko? To jsi svanu ksichtu, nebo fakt? Slyšel jste, jak se zase zmínila? Co? Jo, ale já už jsem jim tom v tom nepodlech a jakoby v tom jsem pokračoval. Jo, že jsem si to nenechal furt líbit. Ona je fakt nemocná. Ok, ale to není nic novýho. Jo, to je jako, to víme všichni to už dlouho, ale ty pičo, tady na tom to je teda hodně poznat. Řeknu, hodně poznat. Zlatíčko a zase se taky zmínil, tak ona stejně začne. Slyšíte to dobře? Je to slyšet dobře? Je to slyšet dobře. Lidi, můžeme dát anketu a můžeš teda pustit to dál. Dejte anketu, jestli teda slyšíte dobře. Já si myslím, že jo, že jsme to slyšeli všechno asi. Jo, je, počkat, máma... Že jo. Jo, musíš to dát k tomu telefonu, tam je někde ten mikrofon. Několikrát, tam ty jsi s ním zabíral koupelně. No a co jako? No, a ty to ten psa trápíš. Ještě jedno slovo a už životě nešahneš. No, vidíš. To pravda, tak se sklidneš, se jde věci. Jdu pro toho. I teď, jako... Já tam prostě mezi ty lidi nejdu kvůli tobě. No tak aspoň mě pustí. Ty krávo. No ale to všechno odnáší ten pes. Drž ho mi teď. Pojď. Tě nebudu tahat, pojď.
mě nepustíš. Nebudu tě tam nechat. Už jsem šel po několika. Můžu na mě, nezvyšu na těch hlasek, což je dobře. Nezvyšu na těch hlasek. Zlato. No. Nezvyšu na těch hlasek, co jsem řekl. To je kunda, ona je nemocná, vole, to je těžký prostě tady to. Jo, on, já spíš... Nebudete zpátky. Mluvím s tebou. No to budeš hned zpátky. No to budeš. Nebudete tam půl hodiny, to za to zapomeň. Neříkej mi, co mám dělat. Nerozkazuj. Rozkazuješ, ale jsi ty keci. Ty mohli si taky odpustit. Nečím. Ještě jenom co chci říct, že to chování mě spíš mrzí, že se takhle chová. Nechci, aby se takhle chovala. Jo, chce, aby byla prostě normální, hodná holka. No ale proč jí teda někam nezavřeli už? Když máš takhle důkazy, to je to, co nechápu. Proč se neléčí furt? To je ještě slabý tady toto. Myslíte si, že on si myslí, že jí fix ne? Říkal, že jo? Že nemůže, pokud ona samotná nebude chtít. Aha, no tak to je v píči, no. Ty píčo. Vy na mě! Nezvyšuj na mě ten hlas, jo? To si nezvykej. Nebudeš, aby ten hlas zvyšil, ti říká naposledy. Nikdo na tebe hlas nezvyšuje. Zvyšuje. Jde o toho psa. Je to můj pes, neber se do huby. Tak ho vyvětši. Neříkej mi, co mám dělat! Krvitle zasranej. Ale týhle. Jdi do píči, ty kurvo zasraná. Ty jsem tam na či kurvě s nějakýma dětskama. No tak? Ty to je prostě, že jí ani nenadávám, jo. Co ti jebe, ty vole? To tady musím pořádat. WTF? Ale... Já ještě bych se jí bál, to bylo, jako kdy se to stalo, nebo? Dneska. Takže to bylo přímo dneska, tohle. Dneska. To je nahrané. To je román, není. Není. Já mu, jestli jste koukali hodně na Adelu, tak slyšíte, že ona takhle mluví. Takže to mrzí. Akorát tady, jak není na streamu, tak přepíná mnohem víc. Já tomu věřím, úplně v klidu tomu věřím. To spíš jako nechtěla řešit to soukromí, ale mi klidně nadává jako lidé na streamu, víš. Jsem prostě, aby byla normální, no a fakt jsem dělal, co jsem mohl. Štve mě to, že to tady musím pouštět. Takhle zvala na svýho psa, když jsem jí vezl Volt. GG, chudák pes. No lidi tady píšou musí, ale ty jsi jakoby nikdy nechtěl nějak moc vystupovat, že jo? Nechtěl. Až teď už jsi řekl, že už je toho hodně. A že možná tohle je jediná nějaká cesta, jak bys možná ještě to mohl zachránit nebo jít. Buď anebo prostě... No, už taková jedna z posledních možností, jasně. Nechci být věkem takovým, chápeš, jako furt takhle to by mě zničilo psychicky. Jo. Takže třeba když se jako odstěhuje sama nebo takhle, víš, asi by nám to nevyšlo, no. Já jsem... Nevím, tady píšu teda s tou Adelu. Já nevím, asi není možný, abys ji teď ukázal, nebo já nevím. Jak jako... Já nevím, ona jako v obýváku, no. Jo, protože lidi tady jako dost na to reagují, jak prostě v opičku v kleci. No, určitě nemáme jí telefon. Přines jí, ukaž nám jí. No tak, ať se připojí, Pepo, ale, nevím, ať no, přijde. To... Prosím. Nevím, já si by se měla připojovat, protože nevím, zase to je co ona může udělat. Jako. Jasně. Jo, tak co si o to myslíte, lidičky, s tou, nevím. Ona měla nedávno večerní stream, kde kreslila před dvouma dněma, nebo předevčírem. A to bylo fakt pozdě v noci. Jo. Ale vlastně od té doby, co vydala, co věděla, že se vydá ta konverzace, tak nějak nestreamovala. No. Právě, že lidi psali, že byla 4 dny off nebo něco, že moc jako nevydávala. Ne, nedávno v noci streamovala a kreslila. Fakt ale pozdě v noci.
nevím, kolik tam bylo lidí, ale to tak, nejsem vám čedný, já vám to klidně ukážu. Ta šidla tam. Nejsem, já jsem s Adélou domluvený, já jsem jí to řekl na rovinu. V podstatě to jsi mi řekl hned. Že to chce napravit. Já ti říkám, že ona v obýváku není, ale je naporcovaná v kufru. Hned, že jsi o tom řekl, a že... No. Že s tím jakoby jsou, že s tím souhlasil. No, tenhle byt je velký, jako... Jakože když za ní teď půjdu, tak už bude chtít prostě se mnou být, jo. No, bude chtít něco řešit. A je to over. No, já ji nemůžu vzít takhle telefon ukázat jí na stream, ona si bude pak na stream. Třeba, já nevím, třeba se mi pomstí, já nevím. Ale každopádně má šanci to nějak jako napravit, nebo já nevím, jak se k tomu vyjádří. Ale řekla věci, který beru jako podraz prostě. Já nerozumím, proč a bys... Adéla to udělala každému, kdo jí chtěl pomoct, ten podraz. No tak proč si je? Ať už to byli její kamarádi. Některý lidi se nedají zachránit. Vždycky. Smutná realita, rodina, bohužel. Ať už jsem to byl já. Vždycky tam byl nevděk a ty lidi akorát dopadly špatně. Jo. Ty třeba, ona jak se vyjádřila k té rodině a ty pomluvy, tak hned ségra taky vystoupila, že jo? Tak tohle je podobný. Jako. Já taky nechci, aby mě někdo takhle, aby mi takhle něco říkal. Jo. No, teď se tady už lidi většinou píšou o Adele, že si chcou vidět a tak dále, další nahrávky nevím, no, jako, já už bych to snad možná ani, já nevím, jako lidi všichni to teda chtěli slyšet, tak myslím si, že to možná i na ukázku stačilo, ne, to, nebo je tam ještě něco, co by... Já bych pokračoval. Tak já myslím, že to bylo takový... Jako všichni znají, no. Možná zbytno, je to takový jako... Fakt, Ondy Mikulá, ty vole. Co je tam vyhrocená situace. Hrozný, kazí mi biznes. Pokud vás něco zajímá, tak cokoliv. Dneska myslím si, že jsme tady toho probrali hodně od nějakých intimností až po tady aktuální věci. Slyšeli jste chceš ještě teda něco sdělit, takhle, co jsi chtěl hlavně říct. Myslím si, že z toho řekl už strašně hodně. My tady už sedíme fakt přes hodinu. Je teda něco, co bys, na co jsi zapomněl, nebo zamysli se teda ještě... Kam měli udělat duel a kdo prohraje, ten líkne hlasovku. To nahráváte. Nechápu, proč to neudělali takhle. Můžete to použít, takže to jsme říkali hned na začátku, že to můžete nahrát, můžete to použít, že s tímhle by neměl být problém. Ukaž Adélu, lidi chtějí volat policii, tak volejte, no. Ale já jim můžu třeba ukázat, až fakt budeme končit třeba. Nevím. Dobře, takže řekl, že asi já teda... Já se si nechci hádat na stream, nechce. Dobře. Jo, prostě tím, kdo prohraje, nastěhuje si Adélu k sobě. Aha. Tak akorát dala najevo, že se hádáme. No. Čedu si stříknout do nosu. OK, pokud budu dělat divný zvuky, varuju vás předem. Stát se může cokoliv. To byla ta nahrávka s Rickem, ne? To byla ta nahrávka, nebo... No, tak tam je toho víc, no. Ty vole, no, tam máš teda ještě, já nevím, no, čeho se týká, jestli tam máš ještě něco, co se teda netýká Rika, tak... Já myslím, že teď, já myslím, že třeba tady je to možná zbytečný pouštět celý, že prostě jako hádáte se, že jo, nebo nadává ti... Nadává, no, potom, no. Asi jako, nevím, lidičky, abych zase... No, je to taky moc... Dobrý to je. No, hlavně je to... je to... Toto máš tak 2 litry, ne? Jo, takhle je to samozřejmě soukromá věc, ale... Špekoun si tlakuje šlehačku nosem, no já se poseru. Ty čuráku, to je mořská sůl. To stejně víte, jako je takhle hová. Šlehačku, ty něco. Všichni, já vím, že se najdou lidi, kteří tomu věří, nebo takhle, že... jí nutím k sexu, jak řekla nějaká ženská, jí začala posílat zákony, že stačí říct ne a takovýhle. A nebo, že bylo na YouTube ztrátce internetu nadpis, že jí, já nevím, nutím sexu a tam nějaká ženská, no já to znám, že jakže mě chlap, můj chlap mlátí, takže bych tomu klidně věřila. Víš co? To je jako,
Neznáte asi Adele, teda. Nesledujete ji. Nevíte, jak to bylo s jedma partnerama. Asi. To bych řekl asi tý paní, no. Jako může být chlap, co má tí ženskou, ale může to být naopak. Proč ne, že jo? A jak se ten, co má ten chlap jako dělat? Nesleduješ jí. Já bych si v životě nedovolil tady to tvrdit o někom. Jako že někdo někoho k něčemu nutí. To je jako... Ať už tak závažný toho, obvinění, na který musíš mít milion podkladů, tak... Ale vždycky tady bylo to, že se něco vymyslela. Nic, nechte to být. Nechte to být. No. Takže to všichni přece vědí, že to dělá. Nějaký modřiny? Ty jsi měl nějaký modřiny? Nebo Adele? Tady píšou lidi. Adela nemá modřiny. Já jo, jsem... ale vlastně jsme se bavili o tom, že tam byly nějaký fyzické věci, že prostě, že se to občas... Jo, že se schránil třeba rukou, nebo... No, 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 a on hned, že jí má to tím. Už jsme se bavili, no, takže... Jo, že já jí... Ty... Nahrávka už byla. Ne, ale nenechám se a jak dusí ona mě... Mikula, tak, Mikula absolutně věc. Levej, jako sorry. Já prostě on se ptá na úplný píčoviny, dělá ankety o sračkách. No, v podstatě nemá, prostě věci, jenom to kurví. A dělat tý a ničí tý úplně totálně život. Jaký máš názor na to, že žere strupy? Co? Ona mi říkala, že se nípe a že se pak, že se nípe i na puse a že to pak vypadalo jako, že žere. Tohle řekla mě. Ty jsi nějaký ožralej. Nejsem. Nejsem, ale málo jsem naspal. Kvůli ní ho našla spát 5 ráno. Real. Já jsem stál pak v 7. Jak já? Jsem nespal. Možná to je tím. Odpovíš Refoxe nebo zpíváš něco? O Refoxe už jsem odpověděl na všechny. To tady strašně hodně. Dobře lidi, jestli vás něco zajímá, pište teda. Když jsi někomu vyhrožoval, někde tady lidi píšou, asi to bylo něco... No, to jsem na chtěl Facebooku, řešit nebo... s kopačkou, dobře, já to tady řeknu. Bylo něco na Facebooku nebo ha? Něco takového tady píšou? Jo, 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 protože já jsem nevěděl prostě, jak se pošle tam ta stránka, neviděl jsem přesně, tady, jak se Adela chová, se jí bránil, jako její přítel. Jo, takže jsi se naštval, bránil si ji, tak si nadal. A jak ten tlak prostě od lidí a... Hokejka je zavřený toko, to asi nic. To rozrušilo. A prostě jsem se naštval, říkal jsem to, co jsem na ní nemyslel vážně, jo, že jsem chtěl platit stejnou mincí a jakože nějak se jí pohrozil a za to, co udělala, prostě jako když někoho vyprovokujete, jo, nebo když vám někdo dluží peníze, že jo, jo, takže tak a tak s tím synem, tak jemu jsem se slušně a nějak jsem ho nějak sám od sebe nevyhledával. Posílali mi to lidi, ten kontakt z té stránky. Jo. Dobře, máme dobrý, tady všichni teda píšou ještě o té nahrávce, tak kámo, já nevím, ať drží no. Píču, když mu ježiš ty vole. Něco ještě, když jste stráhali on o něčem jiným, mluví. Já nevím, jo, já nevím, co tam. Když to nechám poušet, tak prostě já bych řekl pravdu, tak mě to bolí, no. Jo, já... nechci jako nějak proti ní tak, jak ona to udělala. Kdybych to měl udělat tak, jak ona to udělala. Já nevím. Zkusím tady ještě něco. Aha. Musím nějak přeskočit ty hádky. Už mám pozor. Ne, nepřeskakuj hádky. Zkus to nějak zredukovat, protože... Ty pičo, ty drž už, kurva. Já vím, že to je nezajímá tvůj TikTok attention span 8-letýho děcka. Drž píču, nemluv. Jo, tady. Jo? Omlouvá se. Omlouvám se ti strašně moc. Proč mi takhle nadávám? Promiň mi to, omlouvám se. Mezí mě to. Tam mě to upřímně mezí, promiň mi to. Promiň mi to. Omlouvám se ti. Ujeli mi nervy, promiň. Halo. Omlouvám se, ujeli mi nervy. Promiň. A to je to samé, jak jsi řekla, že tě mlátím? Ne, promiň. A za tu facku se tupem omlouvám. To jsem neměla vůbec udělat. Promiň mi to. A já tě mlátím? Doufám, že to nebolí. Teď potřebujete pej se vyjít, že se nebudu. Ten pej se potřebuje ven. Já tě mlátím nebolí. Ten pej se potřebuje ven. Jenom mi to řekni. Ne, neřeknu. Nemusím. Nejsem povinna ti odpovídat.
Když jsem předtím odpověděla už. Takže jsem chtěl takový ten kruteč. Teď jsi zase byla normální. Tak mě nerozkazuj, co mám říkat. Nemusíš to říct. No nebo ti odpovídat. Já chci jenom vědět. Co ty máš v té hlavě? A co máš ty v té palici, to stačí. Ty všechno všechno, věď? Tak mi jenom dokáže, že tu. Ještě to přetočí. Dělej. Ne. Dělej. Je já tady, no. To posledno moc. A jak chceš vyřešit tamto? Dej mi pokoj. Mě dám pokoj. Dělej, konečně tady, což to pochop. No pochop, že mě máš je fakt nechtěl. Nechám. No tak mě nech. Tak běž s tím se. Neříkej mi, co mám dělat. Běž už. Ne, rozkazuj. Nebo ti přijde další. Ty jo, nakonec jsem ho pak vyvenčil já. To tam je tak i v té zprávě, ale to je nejde nakonec. A ty drž hubu, děky šárno. Tak dělej. Ne. Dělej. Au. Nerozkazovat nebudeš. Teď nedala facku. Chci si myslíš, že to nechám vidět. Ne, ne, nechám. Nerozkazuj. Neču. Nerozkazovat nebudeš, rozumíš tomu? Tohle si nezvykej. Že jsi to dělal bejbalka, mě to dělat nebudeš. Nebudeš mi rozkazovat. No. Ani vlastně neví, jak jsem to měl s bejbalkama, jo. Ale přesto to jako řekla. Co teď řekne ten Mikula chytrýho, pojď. No, to jak tady někdo píše. Pojď, čekám. Že všichni víme. No takhle, víš co, hodně lidí takhle znalo předtím, jo, ale mysleli si, no. Že to s tebou je to trošku jinak, ale z toho, jak tady to dneska jsme tady měli vlastně takovou tu pravdu, tak víceméně skoro stejný. Ale že jsem, že na... Jako mě to třeba překvapilo, já jsem si myslel, že s tebou je trošku jinak se chová, nebo že to je trošku jinak ten vztah. Jako na mě je, byla taky podezřelá hodná. To, tohleto. To je pravda. Jo, víš, že to jakoby, a, že ti to mrzí, no, jasně, no. Ona fakt umí být i v pohodě. Tato lidi píšou, že se jakoby nezmění, no. Což hodně lidí si myslí, že se nezmění. Myslíš si, že teda může se změnit ještě? Moc ne, nemyslím. Taky už si to myslím, no. A mrzí mě to, že není furt ta jedna ta hodná osoba, co se občas objeví. Mm-hmm. Jo. A chtěl bych sem, aby byla normální. Aby to fungovalo. Chtěl bych sem to. Kéž by to... Já vím, že to tak chce ona i taky. A když by to zvládla a měla pod kontrolou, mě nemá. Prostě když taky chce, stejně to pokazí, stejně něco vadí, ať už dobrá zpráva, ať už nějaká hloupost, prkotina, tak se rozruší, jako kdyby se fakt dělo něco, nějaká velká toxická hádka. Hele, když se mně připadá, že on k ní nemá žádný citový pouto, ani se mu nelíbí, dobře. Akorát ho to sere. Tak myslím, že dneska jsme se tady dozvěděli, asi tak víceméně už... Jediný důvod s ní bej dál, já vůbec nechápu, no, proč tady to postupuje. Pořád, jako bych chtěl tu Adele vidět, tak já nevím, jestli nakonec toho streamu, jestli by si... Nebo já nevím, jak to udělat, nebo... Já chci jenom vysvětlit tady, nebo že... Nebo tady jako, teda připojit. Připojit tady, jako nechceš. Počkej, tady někdo psal, jako, že jsem její čokl. Mám to vysvětlit. Já jsem z začátku si to o ní nechal líbit. Nenechal líbit. Taky jsem na ní řval, ale to nemá cenu. To je akorát oheň. Ještě horší. Je to potom ještě horší. Jasně, no, tak. Já už prostě nad tím mám rukou. To už je po dvou měsících tohle. Jo, to vás tak vyškolí, že pak tím nad tím máme ty ruku a jenom si jich smějete do chcichtu. Jo. Vlastně. Dávám 50% na to, že už jsi sejmul, co? Nevěřím, že vedle Adele, že by tam dávno vítla. No. Jo? Jo, dávno, hodně lidí tady to máme, právě proto to je to jiný, že ona sem nevítne. Ona o mě respektuje. Jo? Ale furt tam je to chování. Okay. Jo? Ona chce zachránit náš vztah. I za to, co řekla, co udělala. Možná to tady jako víc už jí zkrotí. Stejně to dneska udělala. To není moc dobrý přístup ke vztahu, že jo? Jo, to jsme vlastně měli na té nahrávce. Mm-hmm. Proč jsem jí nahrával? Protože jsem se začal mlátit. To si každý nahrává, snad potom ne, aby měl důkazy nebo něco. Já nejsem ženská skupina, která se bojí svýho chlapa a nic nikomu neřekne.
A má moncly a zakrývá je make-upem. Ok, to bych tak... To není fér úplně, jo? To mohl říct, vole... Píči, to mohl říct jako trošku... Ona ti respektuje, že už nemůže říct, to je můj byt. To je pravda, že, ne, že to nemůže říct. Ona vlastně řekla, že jí neplatili nájem její bývalý, tamten, protože to byl její byt, ale když má platit nájem a není, tak ho nebude platit, když není ve smlouvě napsaná. Jo. Řekl to dobře. To se taky směl. Řekl to spíše, kdyby šejmoval ty holky. Já ji znám tak, že... ona se bude říkat, že ho nebude platit, vyhrožovat, ale ona stejně nakonec dá sama od sebe. Když jí řeknu, ale potřeba zaplatit nájem, tak ona mi neřekne, jdi do píči. Ona mi ho fakt dá tu půlku. I když celou dobu říkala, že mi nebude dát na nájem. To je prostě Adela. Jsou tam i dobrý věci. I špatný, tak jsem tady o ní špatný, i dobrý. Jo, kdyby mi neprovedla tamtel, tak říkám jenom dobrý věci. Jo, ale prostě buď ona má teďka dvě možnosti. Buď si to uvědomí, bude chtít zabojovat, zlepšit se a snad třeba se změní. Já nevím, že jestli tohle změní. Jo, jo, to určitě, 100%. A nebo prostě, já nevím, bude proti mně, já nevím, co může udělat. No. Každopádně si začala. Vidíme lidičky. Tak to úplně nefílu, no. No, vemte si, že jsi psala. Co sousedi tady píšou, co sousedi? Najmí, jak já s Brunclíkem. No, vemte si, že jsi psala s jinýma klukama. Aj. A šla s nima proti mě. Tohle to si přece partneři nedělají. No, jako ona to, říká, že sedí na záchodě nemohli, a streamujou o tom, se taky nedělá. Jo, takže... No, já říkám, že mi na ní záleží, že jí mám rád. Jo. To je zase prej, šlehačka. Tak si dá do nohy. Všechno starám tady, pomáhám jí se vším. Prostě jí to je ukazuju, nejenom říkám. Jenom, že ona to říká, ale ukazuje mi plný, víš co, plný opak. Ještě druhá dírka, taky to si no, strašně. Jako, nebo že jí nutím do sexu, jak psala. Vždyť ona furt chce dítě, furt o tom vykládá. Já nevím, nikde nepíšu, já chci taky dítě a takhle, že jo, s tebou. Ne, nevím, jak ani tohle to všichni jako pochopí, ale že si říkám, jak to je, no všechno. Jasně, no. Jo, tak já si dal tam dneska prostor, ty jsi vlastně poprvé taky zapnul, dírka. Myslím si, že... Nevím, ličky. To třeba cítíš ty. Jako z toho všeho. No, teď jsem v šoku tady zase z těch nahrávek, ale víceméně to je pořád jakoby dokola, jo, takže... My tady, jako ty lidi, co tu... Čet, já se omlouvám, že takhle zlehčuju seriózní téma tím, že se tady stříkám sprej do nosu, ale já nemůžu dýchat, já se omlouvám a nechci, abyste se nudili, tak tady milu píčoviny, pardon. Prostě to je Adela, že jo? Lidičky, je to prostě Adela si, no, tak já nevím, no. Jsem zklamanej z toho, co o mě řekla za lži a že se psala s mýma klukama. Vy byste taky byli zklamaný, kdyby No jasně, když máte partnera, tak to je... Jasně tak, ona není něco výjimečného, jako že bych za tohle neměl být zklamaný. Jo, čertovém, že mi dala facku z afektu, který nekontroluje, nebo že mi nadávala prostě, ale prostě to podraz, no. Tohleto. Já si říkám tu, že mě podrazila prostě. Až mě to, kdyby to neudělala, tak já nevím, ona se může mít, dostane šanci, může se mít dobře a sama si to posede. Dobře, já myslím, že jste tady toho řekl hodně, že lidi všichni už to tak nějak, že potom jestli to někde dáte, tak to uvidí další lidi. Zase komedie, peníze, já nevím. Ne, jako... tady my jsme ani nedávali duel nic, protože nám to přišlo divný, že jo? Říkali jsme si prostě normálně tady, řekli ještě jak jsi mohl jsem s ní streamovat, hádat se s ní tam, já vím, že byste ho měla plno peněz. Proč jsem tam nebylo teda... nic. Jo. Mohl jsem s ní už no. Dávno zapnout duel a jet bomby. Jasně, mohli jsme dělat duel, sakra. Já si nechci, já ty dárky ani nesleduju, ani nevím. Já prostě jak to poprvé streamuju, tak prostě jenom vnímám to, co říkám
Že jo, ale ani to nesleduju, ty dárky, nebo jestli tam Čet, vůbec... já na celou tady tu kauzu mám jeden jediný komentář a to jo, je... Jo, já taky dneska moc, já reagoval, jako stačil jsem se jak poděkovat, každopádně nemě... Dneska to mělo být o tom, že se vyjadříš takhle poprvé, já myslím si, že... Chceš teda ještě něco říct k tomu? Já myslím, že tak asi padlo všechno. Já se ptají lidi hodně na věci, které už tady byly řečeny. No právě, myslím si, že to je zbytečný, to nebudeme to opakovat, tady už to všechno potom uvidíte buď v nějakých záznamech, proto jsme to povolili, aby lidi to mohli potom někde dát. Já nevím, ukážeš teda tu Adel, nebo protože lidi tady, já nevím, jako je to na tak tobě. Tak to pojď mi, to na tobě. pojď, dojdi no, proč. Ukážu. Hovno, let's go, tak pojď. A tím bychom no, to tak nějak možná i dneska ukončili, protože, dobrý, pojďme se teda podívat, protože všichni tady píšou něco takového. Jak opičku v zoo, ty vole. Jinde a podobné věci, tak. A teď seduj, jak dojde do obýváku a tam bude, kufr uprostřed místnosti. Ona se trošku změnila i tím, že se nevlítne, třeba i tím, jak na těch streamech se chovala líp, jo. Ale prostě to posrala, no. Posrala to, co dala ven, tím všechno úplně zabilo. Jo, to prostě naštvalo taky a taky jsi řekl, že prostě se k tomu vyjádříš, protože to je pořád z jedné strany, že jo, když je Tadele. Mama píše, ať ukáže pejska, jasný, mami, jdu mu to napsat. Hej, Pepo, ukáž psa. A co bude dál? No. No, to právě, no, taky jsem teďka na tím uvažoval, jakože teď to bude takový už trošku jiný, že jo. Co bude dál, no tak určitě nechci, tak aby se ke mně taková partnerka chovala, že jo. Jo. Já pardon. Furt si říkám, Rýma. Nevím, že bude brát ty léky a fakt nevím, bude už normální, nebo já nevím, nebo že se sama někam zavře. Já fakt nevím, já už nevím, jak jí pomoct. Chtěl bych jí pomoct. Zdej nevím, to, jak se jí lidi jak smějí, s Brunzlíkem. Jakoby, zdej to. Je fakt nemocný, některý lidi si pomoc prostě nezaslouží. Zdej to. Všem lidem. Jediný dobrý řešení je vzdát to. Jo, kvůli tomu. Ale jsou lidi, kteří mají rádi, kteří podporují. Jako jsem byl já třeba. Byl. GG. Furt i přes to všechno. A prostě jí nepošlu někam ke dnu. Nemá jí rád. Jo. Nejsem nějaký karma, jak si lidi mysleli. Musí se teď, nevím, jak se k tomu postaví. Podle mě to skončí asi. Nevím. Ona má možnost někam jít. Jako. No, to je plno lidí, kteří ji podporují a někam ji vezmou. Víš co. Já bych s ní chtěl být, ale musí být hodná, normální, chovat se ke mně jako správná žena, jak ona vždycky říkala. Dobrý, a proč to takhle říká? No. Co čekáš, že se stane? Jedna fajn holka mi vždycky říkala, všechno spolu zvládnem za ten čas. Aha. Byla to Adéla, co kdo mi to říkal. Ta hodná verze Adély. Aha. Byla. No, už je po ní. Hodná, tak jí říkám, čeho, že nejsi taková no, územní tý. Jako vůbec není to prostě jako na přemýšlí. Ona není jako ženská, která má hysterák a chlapí u země a ona drží hubu. Ona ji nedrží. Ale přesto se potom zachová správně. Ach jo. Ale prostě jako ke mně. Jo. Ale je to přepeklý, aby to udělala. Peklo, nemá jinak, jak jí to v klidu říct. No třeba dám příklad, ale se mi říkat nedává. V moment, že si dostaneš do téhle fáze, tím přece musí být jasný, že to nemá cenu. Půl HD, kreter, hajzl, ale nakonec to dala na chodbu. Jo. A takhle se vším. No to vždycky pak udělá. A nemůžu říct, ona se o mě stará, vaří mi, snaží se, uklízí, chce, aby jsme byli oba čistotní. Jo. Je v tom, jako snaží se, je v tom i občas no, říkal, že jakoby čistotná, že se jo, a je to příjemný někdy, jak se o mě jako stará, že já si sednu ke stolu a ona mi i připraví. I to jídlo, že ti jakoby chutnalo nějaký špagety. Jo, a ty špagety nebyly špatný, jako. Víc, co tam jenom udělala špagety, dala tam cibuli do mletýho masa, koření a nalila tam už hotovou boloňskou máčku. A jaký to byl nemohlo dobrý? Být ani nějak nedobrý.
Já vím, že kdyby... Já vím, že neumím třeba vařit, ale jak jí řeknu, jak to má udělat, tak to udělá a pak to může být dobrý. Ona jenom hodně málo vařila. Nedávno dělala ty burgery a byly skvělý. Koření dobrý, všechno dobrý. I hezky uplácený byly. Asi ještě neměl chlebíčky. Tak chlebíčky já nevím, no. Asi nám ji neukáže, ukážeš nám, Adel? No, protože to píše fakt jako hodně lidí. A co, já ho ukážu a pomůže vám to něčem? Jo, budeme vědět, že není v kufru. Naporcovaná. Že dobrý, jakože. Čemu to bude vám jako dobrý, jo? Ale jako ukážu, jasně, nemám problém teda. Tak pomáh. Jako, tak že... pojď ukázat, jako všichni tady víceméně už, jsi, jako víc co. Oka, ty jsi zabil, jako, no. Jako by tak odpověděli na takové ty věci, co by teďka zajímali, jak to asi ten vztah ty máte, no. A teďka já nevím, no. Jako proč chcete, aby ji ukázal teda? Ondy, drž asi, píču je, a děte je za Adélu. Šup, šup. Šupky, dupky. Já si obžiju, že jsem ji jako zmátil a tak. Tak, no. Okej. Když si to ukážu, bude v pořádku, jak to byste si měli, ty tyhle stivy lidi, co to říkáte, omluvit, ne? Já jsem si dělal nebo srandu. Nebo budete dál hejtit, ne? Já nehejtím, jsem fanoušek. Tak to se zvědavej teďka. Spíš jakoby, proč... Drž hubu, nemluv, nemluv. Já jsem to divný, nemluv, prostě nemluv. Jak se otáčí kamera, sakr. Dáš další a přepnout fotoaparát. Tam ty tři tečky, ona, přepnout fotoaparát. Ona s někým zrovna telefonuje. Aj. S Fadedem mluvíte, jo? A já si toho strašně vážím a děkuju ti za to. Pes žije! No to není... Adéla taky žije! Hovno. Já ti právě, Fadede, děkuju, že jsem si k tomu mohla vyjádřit. Okej, možná nežije, možná jenom narafičena. A hraje tam reprák. Je po ní, čet, je po ní! Jo, teď mu říká Faredovi, že není zlá holka, že plně miluje. No, takže tak vidíte... Tak co vy na to teďka? Už jste ji viděli, je tam. Je v pořádku. Adelku. Tak. Jak se to zase přepíná? Tak jo, děkujeme, hodně lidí tady vlastně řešilo, jestli vůbec tam je, nebo co jí je, takže... Bordel není. Takže tak, lidičky. Zajímá vás teda ještě něco? My bychom jinak teda asi pomalu asi končili, co Pepo? Chceš ještě něco říct? Já myslím, že to bylo hodně informací, myslím si, že jsme si udělali obrázek. Viděli jste Adel, Pepu jste si poslechli skoro 2 hodiny, takže nevím, Adel, Pepo. Jak... Před tím, co navykládá. Adel jste si taky poslechli, že s Fededem tam teď něco řeší, tak... Prý je divný, že je tak jako v klidu, nebo já nevím, že se s ním tak bavila teďka. Jo, že... Já jsem mi říkal, že se jako jí zastanu, jakože ty dobrý věci, co dělá, a i prostě řeknu i to, co dělá špatně. Ona to vlastně taky udělala, že jo. Řekla to, co dělá špatně, ale vymyslela si to. A to, co dělám dobře, že jo. Ale akorát, že s tím, že já si to vymýšlet nemusím, protože vy to všichni stejně víte. Mm-hmm. Hm. Tak víš to, některým lidem to nevysvětlí. Přebíjí, tak není, no. Jde to sama přiznává, no, že to nedělá, že to je trošku naopak, no. Jo, vím, že je nemocná. No. Jestli vám přijde tohle o něčem, tak to vypněte a odejděte. Ten, co to psal. Proč ukázal? Dneska tady bylo hodně lidí se to i nahrávalo, takže... myslím, no. Že snad bylo řečený všechno. Pár jich bylo, co se to nahrávalo, je to pravda. Obrázek už máme. Děkuju moc, Pepo, za dnešek, protože... konečně ses tak nějak mohl vyjádřit, no. A co, řekni mi nějaký tvůj názor, nebo co si myslíš ty? Já jsem tě vítal jako Adel, víš to, ty lidi jakoby tady nejsou nijak překvapený, víš to. Spíš teďka jako řešili, kde je, co dělá, že jo, ale co se týká tady těch hadek a toho, to prostě mi tak nějak, nevím, no, já spíš... Škoda, že na něj nereagovala nějak, mohlo to být nebo nedokáže. Zajímavější.
Já jsem z ní chtěl vytáhnout peníze. Já, jako kdyby na tvém místě, tak nevím. No. Podle mě člověk, co jde s Adele jako takhle do vztahu, s něčím takovým už musí počítat. Jakože prostě to bude fakt těžký. No, jo, to by... Ty jsi to možná ani neuvědomil, ale tohle... To by to ten člověk fakt jako sledoval hodně. Člověk, který o ní poprvé slyšel kvůli tomu, že zabila prostě svoje morče, si to neuvědomil. Aha. To bude těžký, no. Určitě, no. Já jsem zvědavý, jak to teda dopadne. Jestli jsi teda přeješ slíbit, tak ti přeju teda hodně štěstí a pevných nervů, protože je to Adel, čet, jo? Prostě je to čet, tady to je poslední den, co slyšíme no, Pepu. Jako, když spolu nebudem klidně, zachraňte, já budu rád, aby se měla dobře. Poslední den. Pepu už nikdy neuvidíme. Prý třeba pomůže psychiatrie a tak dále, což je možný, že by ta psychiatrie teda mohla pomoct. No. Já jenom chci taky normální rodinu. Ale to už se řešilo dřív, jo, vlastně, to se taky řešilo. Co sousedí, nevím, co sousedí, no, co z vaši jo, sousedí? Jo, to se taky tady nic. Řešili jako, něco? Pak jenom řešili v noci dupání, protože byla naštvaná Adel, tak chodila dupala, že jo. Tak to řešili. No. A jinak už se to zlepšilo, nedupe, řešili tam odvírání dveře, že protože ona nezavírá klikou, ale bouchne, tak to jsme řešili, aby zavírala klikou, třeba ve 2 ráno, že jo. Mm-hmm. No, že to zbudilo se. Adel teda, ona bere nějaké léky, Adel? Nebo? Jo, to bere nějaké léky, nějaké. Tak... Ale se lidi ptají, tak ještě abychom teda ty nezodpovězené otázky tady v rychlosti. Tady to... Má přímo hodně předepsaný, já nevím, co to je, nevím. Tam nějaký peníze, to asi má, nevím, Adel má nějaký svoje peníze, ne, z YouTube nebo tak? To víš, jo, já ji to jako nekontroluji. Ono to je spíš tak, že my třeba jdeme do obchodu, kámo, já ji chci přispět na ten nákup, já dám, ona to sama nechce. Ale já dám 3 storíčka o tom, že bude stream... kde bude Pepa vysvětlovat rozchod s Adélou a mě typka odpoví na storíčko a napíše mi, doufám, že bude reakce. Pepa právě líkuje hlasovky. Já na to nemám sílu. Nevím, prostě. Tak v rychlosti ještě, co tady lidi to zajímalo, tak ještě tady v rychlosti projdem. Proč spí každý zvlášť, tam je problém s tou postelí, ne? Jsi říkal, že tam nebyla... Dozor, ať je bere, já Najem taky si říkal, že vlastně tak nějak napůl, že jo, nebo něco, že pokud jsi chtěl, tak ona ti vlastně na to přistěla. Jdi reagovat a nečum na tyhle lidi, co? Jako na ten nájem, nebo co? Jo, na ten nákup, myslíš? Ne, nájem, něco si říkal, že když jsi chtěl, nebo něco, že ti přispěla. Jo, když říkala, že nedá, ale když jako přišel do druhýho, tak to nakonec dalo. Jo. Erika jsme brali. Nic, konec už ne, tam není co řešit. To nevím, jestli víš, jestli tam bylo něco s tou seznamkou, jestli fakt má. Seznamku, bylo to ověřený, ale neříkala mi, že to není ona, i když jsem přiznala s tamtím, ale bylo mi tam divný, že ona by tam nenapsala ahoj Melonkové. Jo, proč streamuje pokaždé tak pozdě něco, ne, že ona jakoby nechodí spát nějak brzo, že jo? Tam... Já bych chtěl radši po ní, ať už by třeba bych jí mohl pomoct v tom, tak aby to třeba dávala čas přesnej vědět, jako jsme to třeba udělali my, nějaký téma normální a prostě streamovala třeba od 8 hodně a ne prostě třeba v 1 nebo tak, no. No jasně, dobrý. Starý legende se hovorí, že na ňu bez HHC nevlezeš. Když si to zapne, když chce prostě, jo. Otazník. Chce, na záchod můžeš asi, to tady někdo... Konečně se ptá na pořádný věci. Správný otázky, konečně. Mě nic nezakazovala, že nemůžu na záchod, že nemůžu tohle. Neslyšel jsem nějaký zákazy od ní, takovýhle, jak se říkají, že nemohl tam ten na záchod. Dal bys Adélu? Nebo tohle. Možná to dřív za 50 dělá, nebo ne, mě to nedělá. Jo. No lidičky už jsme snad... Platil kauci za byt. No tak nějak spolu, dohromady spolu. Půl na půl. S tím Red Facem nevíš, jo? Ona tam měla jít, nakonec nešla, nebo nějak zrušila tu smlouvu, ona tam něco tehdy bylo. Nešli jsme, prostě už toho bylo kolem moc. A jo, nechtěli jste už, takže... Nechtěli jsme. Jste se nějak domluvili, že tam teda nebudete. Teď si představ ty kalhotky, no, s těma bych udělal to samý, co Kukis dneska udělal s mým tričkem. Taky nechtěla, což
jsem, nemusel jsem jí přesvědčovat, že třeba nepůjdem. Ona sama pak nechtěla jít. Tak, jinak co se tady ptáte, to už všechno tady zaznělo předtím, tak půjčku tady byly všechno, tak... Jo, můžu ještě chvilku tady zůstat, jestli někdo ptá, jestli tady ještě chvilku zůstanu. Nemám s tím problém. Čiže tam byste věděli, co udělal, jo? Já nebo si žádný, chceš někoho ano, připojit? Já, nevím. Chceš někoho připojit tady, nebo... Ne, připojit ne. Já dobře. Moc... To jako věřit lidem, ale to je... Jo, byli tady takový, ať tady někoho připojím, ale já jsem... Když už se rozejdeme tak jako normální lidi, kteří se domluvějí, že se prostě rozdělej a tak, aby na tom nikdo nebyl škodnej. Hmm. To je nejlepší řešení, jako jak si chcete představovat rozchod, aby jsme tady dělali bizár, prostě šokovali lidi. Prostě to nechce tohleto. Proč jste se teda stěhovali do toho Ústí? Tady je hodně ještě otázky. No, proč zrovna do toho Ústí? Už to tam je levný. Protože jsem tady dělal ty optické sítě, vydělával jsem dost peněz za to, dokonce jsem posílal jednomu reakčnímu kanálu i výplatní pásky, co se o to zajímal, kde se bylo zajímal. Vidět, že jsem bral 60 až 100 tisíc za to. Chci to dělat znovu, ale... nakonec měl jsem s tím trošku problém, asi nevím, možná kvůli té veřejnosti, fakt nevím, možná jsem, oni mě už brali na pohovor a najednou, že ne, jo. A možná to je, ale možná jsem to řekl někde na streamu, že u Adély v pozadí, že tam jdu, ne, možná jim začali volat lidi a bylo to divný, no. Každopádně kolega to teďka řeší, aby mě tam dostal, protože oni mě tam hodně chtěli, já jsem v tom byl dobrý. Tak a teď solo Pepa, tak pomeď, no, co se bude dít? No, tady s Adély. Ajaj, hovno. Čekejte. Hovno, vidíš? Ne, Fobo, dej to tam zpátky. No už tady byla Adély, klepala, chtěla se k nám mluvit. Ok, to je lež, je mrtvá, to nebyla ona, to byl někdo jiný. Chce zabojovat. Ajaj, hovno. Opáš to pauzu. Ne, že to pauzu. Musím teďka končit. Ne! Nekonči! Ne, třeba někdy ještě. Pepo! Vám to všechno dopovím. Pepo! Chceme zbytek nahrát, může někdo. No. Ne! Já už musím. Ajaj. Jít, protože Adély klepe. Ajaj. A to je naposledy, co slepe. Tak smějte, já si musím prostě si teď promluvit. Že jo, to a to je naposledy, co jsme Pepu viděli. GG, Pepane. Tak se mějte, jestli mě chápete, tak se teďka mějte a já musím vyřídit. Tak čau. Kámo, to je scary úplně. Já potřebuji na záchod. Tak já to dramatizuju, že mu chce něco udělat. A ona tak klepe, protože se posere. Já to jebu. OK, tak stálo to za to. Jsou na záchod. To klepal on, proč vám to furt nedochází? Když došel za Adélou, tak na něj nereagovala, protože to byla nahrávka. A to, co leželo v posteli, bylo jen její bezvládné tělo. Rip Adéla. Aj. Přišel na to, prokoukl to. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!